Ahoj, tady Aleš Mandous a je tady se mnou Přema Kovář a teďko budeme ochutnávat cukroví. Ty vlastně si ty rukavice neumil. No já taky ne, já mám tréninkový. Mám teda... No, čukáš? Ty ve! Ne, tak... To vím, co je. To je dobrý, to mám rád. To je kokoska. Jo? To je kokoska tohle, jo? Můžu jo, chyták, jo? Jo. Dej mi to! To byla rukavice. Takový sladší ten rohlíček vanilkovej. Nevím. Špatně jo? Jo. Co to bylo? Nevím. Tak jo. Tak to je správný. To je piškota. Ne. Tak co to bylo? S rumem. Je to takový to osí hnízdo, ne? Může a předtím to byl ten piškot. Jo, může ty. Aha, to je ořech. Jo, to nebylo moc dobrý. Tak já ti dám ještě něco jiného. Počkej, to bylo něco kakaovýho, ne? No. Kdyba, to vůbec nevím. Nějaký kakao, a to není moc dobrý. Takže vlastně uhod jenom jednu věc, ne? Jak to jít sem uhod piškot? Takže vlastně osí hnízdo si uhod, ne? Jsi dobrý. Osí hnízdo si uhod a to je všechno, viď? Hm? Ty uvidíš? Já uvidím. Můžu? Jo. Rohlíček. To je úplně lehký. To jsou pospojovaný ty linecký a uprostřed je marmáda. No, správně. A to bylo první, to bylo teprve první jako toho krok. Dneska já to vychutnávám. Ty vole, teď jsem dělej. Proč to já musím, už, já už jsem to zmačnul. Teď z toho vytejká něco. Aha. Byla ta rumová kulička, ne? Hezký. Ale to tady něco těžší. Já dostal jsem jenom půlku, ale. No to druhou máš v klíně. Tak teď je oříšek. Oříšek, jo? Hmm. Tak to mi nedávej, než? Wow. Výborný rohlíček. To má lehký. Tohle je hodně těžký. Tak počkej. Si budu muset umýt rukavice. Tohle jsme na Vánoce určitě nikdy nedělali. Ale dělali, to je normálně klasický cukrový. Tohle to. Kokosky, no. Tohle kokoska určitě nebyla, ale nevím, co to bylo. Fakt, nechám se chytat. Tohle byl takový to byl takový voříšek, nevím. Ne, ale no, taky mám rád vlastní hnízda, no, takže to jsem uhadl.